zahřeč vody. Docela spokojen, nebo nejsem.
můžeš, protože jsi svou boží věc neudělal docela správně. Můžeš si snad na mě stěžovat? Já ne, sestro, mi ty si rozumíš a řídíš její život, jak řídit máš, ale k lidem si nebyl docela spravedlivý. Byli je na rodinách a teď je každý jinde. Nemohou se spolu ani radit, ani těšit. A ty sám dobře víš, že to tak být nemá. Tak já to napravím! A Kvakasurka podtěl moudrý strom a z jeho kmene vyplaval na tisíce tamtamů. Pak tyhle dřevěné bubny naučil mluvit. Váš hlas a mě slyšet po celé zemi a všichni černí lidé, ať mu rozumějí! Nechala jsem pytle zvážit, jestli si přicházela s lehčím pytlem, jak tvrdíš. Přicházela si tedy s obilím a ne se zlatem. To není pravda. Každý přece ví, že zlato je lehčí než obilí. Tak si to hloupé zlato dej, ať celý svět vidí, že je plný zlodějů. Cože? Kdo se může hádat o hloupé zlato, když můj syn byl nespravedlivě odsouzen k popravě? Jsi smrt vezme jejich syny místo mého. Udatný král, který v tolika válkách bránil náš lid, už mu není pomoci. O, cizinče, příteli náš, děkujeme ti, že jsi zachránil náš kmen, naše životy, mění, náš dobytek. A naše rodiny. Ty, mrzá, jsi pro nás riskoval život. S Pahýlem si vyhrál války. Dovol, ať se o radost můžeme podělit. Žije velký bůh Akvakasunga.
žije tam od nepaměti. Zná řeč vody, řeč trávy, zná řeč ptáků a řeč hada. A zná i řeč lidí, i když lidé přišli na svět poslední.